Ahoj, Eli. Ahoj. Na základě Elišky vznikl Elis Design a naše druhá značka Eli Nelly je vlastně kombinace obou Elišky a Elinky. Dětský nábytek jsme začali dělat z toho důvodu, protože jsme se přestěhovali do nového domu a potřebovali jsme nějaký nábytek pro naše děti. Nic se nám na trhu nelíbilo, takže jsme si ho začali vyrábět sami. Co se ti líbí všechno. Na našich hračkách? Všechno. Všechno. Tak podíváme se na ten náš nový prototyp. Jestli ty příčky sedí podle normy. Musí být 8,9. Elis Design je ucelený koncept, který obsahuje jak hračky, tak nábytek, prostě všechno to, co potřebujete doma do dětského pokojíčku. Ale já si myslím, že mě to drží úplně. Děti dneska používají jenom palec, posouvají na mobilu nebo na tabletu a to my si myslíme, že je špatně. Takže to je důvod, proč jsme přišli na trh, řekněme, s takovými antitablety, s hračkou, která v sobě obsahuje několik hraček najednou, rozvíjí dětskou motoriku a ty děti zabaví na dlouhou dobu. Elis nejsou jenom hračky, ale zařizujeme kompletní řešení pokojíčku na míru. To znamená od designéra, který navrhne ten prostor přesně podle správné ergonomie po kompletní realizaci. Všechno od hraček až po nábytek dodáme my. Hračky většinou vytvoří designér nebo navrhne. My potom je tady dotváříme všichni v celé firmě. Umístí se tady na showroom. Je tady například půl roku, hrají si z ní děti. Tady je pila, krásně jde vidět, že ten šroubek upadl, protože už tady několikrát s tím bouchli, takže je vidět, že musíme vylepšit tady tuhle část toho produktu. A toho je spousta, co se nepovede nám, dospělým, odhalit, ale právě odhalí to děti tady na místě. Aktuálně jsme ve 4 zemích, Česko, Slovensko, Maďarsko, Německo, brzy otevřeme Chorvatsko a Rakousko a náš cíl je každý rok otevřít 3 země. Tak otevíráme teďka Prahu, tak možná bychom si měli říct, kdo co domluvil u dodavatelů, nějaké speciální ceny. Pro nás je hrozně důležité skloubit rodinu a práci dohromady, proto vlastně kolegové dojíždí do kanceláře jednou týdně na poradu a zbytek pracují na home officeu. Je to jako parádní, já si to nemůžu jako vynachválit. To je hodina tam a hodina zpátky a já tu hodinu můžu pracovat. Buď pracuju nebo ji věnuju jako dítěti, ale dokážu to rozplánovat. Jde o to, aby ty rodiče byli blíž dětem. Tohle je něco, co tu rodinu spojuje.